Máme tady konečně limitovaný halloweenský merch a k tomu moje nové zívací náramky. Nezapomeň, že jsou trička omezená, tak ať nepřijdeš pozdě. Merch najdeš na vendaliashop.cz. Ahoj, já jsem Maki a vítám se u Shadowboxu s Vendou. Čus. Super. Ne, že ne tohle s Vendou točili a mě se tak štvalo, že mě se nenatočila webka, takže to jdem točit znova, protože mě to bavilo. Jinak dneska jsem tady natural Maki, jo? Nemám žádný make-up na sobě, takže si toho važte, že jsem vylezla. Takže tak. A jinak, jde se tady pokazat o nový hře, nebo o nový hře, už nějakou dobovenku, ale je to strašně fajn hra. Teda samozřejmě s lidma, když je znáte, nebo s Čechama, nebo takhle, že je lepší komunikace s nima. Je to něco jako Work at the Pizza Place, pokud to znáte, párkrát jsme to točili a i jsme to měli na streamu. Je to vlastně, že pracujeme v burgerárně. Můžete pracovat na, samozřejmě, na kase, pak můžeme tady na donášeči jídla na stoly v podstatě a pak můžete být i v kuchyni, nebo ještě můžete tady rozážet jídlo po tomhle krásném městečku, vesnici, nevím co to je. A máte dokonce strašně pěti malý autíčka, je to rostomilý. Neže ne, nejvíc co, když jsme to s Vendou hráli, tak nás bavilo být samozřejmě v kuchyni, já jsem se snažila o burgery. A Venda tady o pití a hranolky se tady snažil a pak nás asi nejvíc bavilo tady dělání vlastně roznášení věcí ke stolům. Je to taková jako pohoda, klídek a musí se nechat, vyděláváte fakt dobrý prachy. Jakože já mám docela dost pěkný prašulky, ty krása, no. Já třeba teďka mám 2000 na to, že jsem se po druhý připojila, tak jako klobouk dolů si myslím. Ale Maki, já nevím, co se tady sakra děje, ale najednou Radikal tady asi dělá nějaký divný plány, protože no. Napsal, že he, mám plán, ako se staneme manažerom a nikdo to nezjistí. Tak jsem se ho zeptal, jako jak jako to chce jako no, udělat, no. Že jo? A on prej, čo ako a já, jak se staneš manažerem? Čo, to jsem určitě nepovedal. Hehe. To je takový to, sakra? Jak to nechtěl říct, sakra, mi to někdo vzal. Tak to prostě nedostaneš. Jinak, jdem tady zkusit, neskusíme, protože všichni jsou zabraný a všichni tady prostě komunikujou. Já bych vám strašně chtěla ukázat tady ten počítač, jak to vypadá mega cool, když ukáž vám to hned. Mega cool to vypadá, někdo k vám přijde, vy se s ním jako vždy pokecáte, jak jste se měli, co si dáte a tak, jako chápáme se, milí musíte být. A pak vám řekne, co chce a vždycky to musíte rozkliknout a přesně dát, co je na tom obrázku. Ne, že to ne, že ne, takhle, je to víc promakanější, bych řekla. No tak jako jasně, samozřejmě je to taky novější minihra než Worker Pizza no, Place, že jasný, jo? Jasný. Je to doprčit. Já bych dala něco jiného, než chtěl. Byla to trošku vedle, ve síru to chtěl, nevadí. Třeba příště se trefí. Jo, odešel. Takže takhle. Nebudu asi zrovna moc, jak to říct, dobrý. Ne, to ne, tou týpku za tou kasou, chápeme se. Takhle, prostě neumíš komunikovat s lidmi, chápu. Jo, přesně tak. Ne, že ne. Celkem dost často s Vendou chodíme takhle do takových různých fast foodů a takhle. My jsme takový trošku prasátka, co se týče sídlem a dopřáváme si takhle. Dopřáváme si, dokud jsme mladí. Samozřejmě to musíš. Samozřejmě přesně to tak musí být, musíme si ještě dopřávat, dokud můžeme. No a samozřejmě, že vždycky, když někam přijedeme, většinou vždycky je to jakoby na dálnici nebo takhle, tak nám přijde, že když tam přijdem, nikdo tam není. A chvíli tam čekáme, najednou se tam navalí tři prdele lidí. Jo, to je strašný. A prostě je to divný, jak kdyby jsme měli nějakou divnou auru a vždycky, když tam přijedem, tak je tam pak tři prdele lidí, jo. Takže je to blbý. A navíc, ne že ne, radši si vždycky sednu, když jedete samozřejmě mekáčka, F-ko a takhle, radši si sednu dovnitř a s ním si to tam, než v driveu, protože už hodněkrát se mi stalo, že jsem neměla cheeseburger, ranolky, jo, takže ne, že bych byla zrovna nadšená, když něco nedostanete, že jo. Počkej, Maki, ten Radikal je nějaký divnej, víš proč? Protože on tady začal psát, že zabil manažer a teraz jsou manažer já. No tak se pojďme pozret na zaměstnancou. Čo to? Ti je objednávky? No to nie, no jakože asi nikdo nerozdáší objednávky. No očividně, už běhám tady. Já taky běhám, už jak magor. Ale jinak já jsem se teda vzadu snažil teda jakoby rozdělávat nebo dělat nějaký objednávky. Bohužel se ale stalo to, že jak si docházejí suroviny, takže budeme asi Maki muset zajet doma s nákladňákem, nechceš se mnou zajet? To by bylo mega cool, můžem.
Kam mám jít? Tak dobře, tak půjdeme dozadu a nastoupíme do nákladňáku. Vidíš, třeba tady bulky tady vůbec nejsou. Nejsou vůbec hranolky. A kde prostě je ten nákladňák? Všechno došlo. Nevím, ale nevidím ho tady. Jak se to jako objednává, víte? Počkej, tak dej go to work day a vyber si tam delivery, driver ne, cook ne, supplier si dej. A teď automaticky teda portne právě do té lokace a tady máme ten nákladňák. Každý má svůj? Ne, my jako nemůžeme jezdit spolu. Bohužel ne, to je něco jako když máš rozvoz, že jo, tak šup. A teďko si tam můžeš naházet, co chceš. A teď i vidíš, stojím co správně? Není. Jo, stojím správně. Nehustí. A teďka mám být tady, jo, a co tam není. Hranolky tam nejsou, tak tam dáme hranolky. Nevím, já beru bulky. Dobře, tak já beru hranolky, věci na věci, šunku, ne, to je maso. Já už mám plno. Jo, já tak trochu taky. Už mi to tak trochu přepadám. Malinko, no. Jak to říct, klikla jsem víc, než jsem měla. A teďka si máme dostat, jo, máme tady naštěstí šipku. A ukazuje nám teda, kam máme jet. Teďka se nekoukejte, jak jezdím, jo, jezdíme na prasáka, jo. Takhle budeme říkat, Mak jezdí na prasáka. I v realitě, cože, ne, cože? V realitě nemám řidičák, takže to nevím. Ale možná proto si ho nedělám. Já bych byla takovej, nevím proč, ale vždycky, když s Vendou jedeme v autě, já většinou usnu, jo. Ale jsem takovej, jak to říct, jakože představuju si, jak kdybych tyho jezdila jak s nějakým, jak to říct, nějaký, neže rugby, jak se to jmenuje, když jezdí s nějakýma rychlejma autama. Drafty třeba, nebo co takový, jo. Je, Maki, máme problém prej evidentně. Jak je teda Radika teďko nově teda nějaký ten jakoby manažer. Tak píše, že se máme dostavit do jeho kanceláře. Ježiši, ne, Ježiš, co to tam zase bude. Já doufám, že jsme doplnili nějak věc, co jsme měli. Jo, počkej, manažer, pojď sem. Kancelár. Už mluví, že čiže, já začínám obávat. To bude zase líbez brief. Čiže Venda a Maki zjistil jsem, že nejste něco, čiže chcem vyhodit. Dobře. O, jak jako obydvo? Proč? Ne. Ale, žma, počkej, co se teďko bude dít? Co se vymyslím? Dám jednomu šancu. Super. Já jsem napsal, ale já mám rodinu. A on se tam nedalo. Jak to napíšeme, musíme se šplhnout? Počkej, můžu si nějak šplhnout? Mrk. Jo, přesně, čekej. Čiže šup do práce, žádné výhovorky. Míšu, to je můžu, jo? No. No. Cože? Uvidíme teraz šup do práce. A já. Uvidíme. Taky to. Jdu si šplhnout, Maki, jo? Sraz v... Ale, jak si jdu šplhnout? Jdu se schovat dolů. Ne, to musíš nedápadně, počkej, sraz v... Jak se to jmenuje? Sraz v skladu? Skladu? Dobře. Teda skladu? Ve skladu? Spíš Maki, teda koukej, ve skladu. Hele, co jsem napsal já. Drb... Skenuje... byl by si Bart Simpson. Ano. Ježiš, já se teďka, mrknul teda na dovoz. Teďka byl v televizi díl, kdy jen celkem starý, ale zrovna tam skenoval zadek a tak trochu se, jak to říct, napálil. Skinner ho napálil, jemu se přilepil zadek a děti ho malovali na výtvarce. Ježiši, takže, to se ani nepamatuju. No to víš. Takže teďka musíme zabrat, aby jsme vlastně byli v očích našeho nového manažera, takový pracanti, který si zaslouží tady být. A ty nejlepší, viď? Přesně tak, a patříme do téhle tý rodiny. Rodina fast foodová. přesně tak. Já budu nandávat teda nějaký ty věci, jakoby, že budu dovážet, protože teda jako musím říct, že mi to docela baví. A hlavně za to dostáváš extrémní výplatu. Já jsem má zjistil, že ty za každou krabici dostaneš $10. To je celkem dost na to, že jich tam můžeš mít 20? No právě, já už mám 160 tam teďko hozených, takže fakt jako dost velký prachy to vydělává, to je fakt pěkný. Já mám teďka 105. Tak ne, 16. 16 krabic můžeš mít v tom nákladňáku, já mám nahoře 160, no. I tak je to dobrý. Je to mega dobrý, no. Jak jako, že nejsem v práci? Vendo musí říct, že jezdíš s nákladňákem, že rozvážím, pane. Prostě já rozvážím, jako co mám jako dělat, jako já prostě pracuju takhle zase, že jo? Jo, teďka jsem tě asi viděla, jak si jel. Ne, že ne, všechny práce jsou tady skvělý, krom rozvážení jídla.
To je trošku nepraktický, protože můžete mít jenom jednu věc u sebe, což nedává vůbec smysl. A je to nadlouho a většinou už tam ani nejsou věci. Ne, že nejdu se podívat teda ještě, co ti tady chybí. Joha, tady to není no, napsané. Já to i celkově vidím, jakoby, co vlastně mi přesně chybí. Nejméně toho pití, je... Pití. Supplies. Jakoby ty, jo, jasně, jo, naházím to tam, už se to tam teda dává, takže pohodička, rovnou za chvilku to tam budete mít, ježiš, pak tam mám teda 4, no. Jo, tady týpek nestíhá jako na kase, tak mu trošku helfnem, že já samozřejmě musím dávat správný věci. Dostal jsem $180, což je fajn, dost. Co si dáš? Pití, vážně, pití. Co znamená, umíte si představit, když máte teda zelený, červený a modrý pití, jaký bychom k tomu přiřadili pití? No, hele, červený je kola. No. Potom je tam teda zelený, no to je Sprite. Taky a bych modrý. Řekla. No. Já nevím, sodovka? A jo, to možná jako jo. Ne, že ne. V klasických takových fast foodech, tam vlastně sodovka jako soda klasická není, ne? Nebo je? Je tam. Jo. Nabízejí, ale my s Makinou to nikdy si neberem, protože my to ne. No, já mám ráda třeba co fakt jako zbožňuju a už mega jsem to dlouho neměla nebo takhle, nebo dřív co mi chudnalo. Studená surovka, já mám ráda bublinkový věci, jo, strašně mám ráda bublinkový věci, protože se dobře potom krká, cože? A když to smícháte s klasickou šťávou do vody, pokud někdo pijete klasickou šťávu, třeba Venda je to nepije vůbec. Já to dřív měla strašně ráda, teď už to moc taky nepiju, ale chtěla bych se jednou k tomu vrátit víc. Já si toho totiž tam nedávám tolik. Tak prostě, když si tam dáte tu do té sodovky tu šťávu, tak je to mega dobrý. Jak prostě spojíte ty dvě chuti, je to divný, jo, ale fakt je to mega dobrý. Takže jenom taková sovka, co mám ráda. Příště, až budete chtít Makyni něco koupit někdy v životě, tak jí kupte, prosím vás, šťávu. Šťávu. Ne. Ne, já teda vůbec jako nestíhám, jo, s tím nakládáním, jo. Ne, jako v pohodě, jakož to dělám úplně totálně já sám, tak jako se snažím jako toho tam jako vždycky vzít co nejvíc, ale je to úplně šílený, jakože, jak to děláš prostě sama, no tak je to naprd. Ale myslím si, že teďko jsem tady jako dovezl docela dost hodně toho a když dovezu ještě jedno, tak bych měl mít snad už kompletně všechno jako rozvezený. Okej. Já tady asi obsloužím posledního týpka a půjdu roznášet jídlo, protože ne, že ne, trošku se tam toho, jak to říct, nakupilo? Jo, už je to úplně plný. Chodí tady holka, moc to jako nestíhá. Navíc je fajn, že vždycky, když změníte tu práci, tak dostanete automaticky hned prachy. Což jo, je fajn. Dobrý, no. Máme tady i svůj domeček, který si můžete jako samozřejmě vylepšovat, kupovat si do toho věci. My zatím máme jednu krásnou místnostku. Do toho bych se určitě chtěla jednou taky pustit, ale zatím si myslím, že je přednější jakoby vydělávat. Pokud si to chcete nějak upravit. Ne, že ne, v pice jsem toho moc nekupovala. To je pravda, no. Takže tady bych to chtěla trošku napravit, hlavně když jdou tady ty peníze líp. Navíc teďka tady je manažer a hlídá nás. A taky, co jsem řekla minule, hodně lidí tady chodí přes stoly. A je to rychlejší cesta, jo, můžete si to usnadit. Ale takový to jsme říkali, že takový to radši nebude chodit přes stůl, co kdyby si toho radikál všiml. A co když by nás pokáral, takže to dělat nebudu. Možná na konci. Já jsem hned instantně oba, no. Přesně tak. Možná na konci si skláně přes to přelezu, jo. Hlavně nikdy nelezte přes stůl. Je to fajn divný. Ano. Ok, hele, já už teda taky doměním teda tu práci konečně, nemusím konečně dělat jenom tady tohleto, takže... Daj burger ochutnám. Sorry. Ano, pane. Jože, nedám. Nedám. Moje. Já jdu dělat teďko v tuto chvíli tady, hranolky. Tady. Oh, já jsem instantně změnil teda tu práci a mám normálně $800. Oh, to fakt jako, dobré. Že dost dobrý, no. Daj mu to. Počkej, vážně si, jak to říct, užral si trochu burgeru a teďka taky to, jo, dobrý, můžeš mu to dát? Zákazníkovi užere a pak taky to, jo, tak dobrý, no. Jo, to mi připovídá. No zase, vrátíme se k filmu, to mi připomíná, Ježíme, na čem to je v Kameňákovi? Vůbec nevím, teďko o čem mluvíš. V Kameňákovi, maximálně jsi... to, že co by si zdal, no, já chci tam to, co má on, nebo něco takového, ne? No, to myslím. V čem to bylo? V Kameňákovi, ne? Jo, Kameňák. Tak teďka to byl radikál.
Dobře. Ale s tím rozdílem, že on to ochutnal a pak jo, můžeš mu to dát, bylo to dobrý. On teď přišel ke mně a daj ochutnám hranolky. Už seš kuchař? Jo, tu vem si. Tu sekra, je blbý, že musíme i reagovat takhle na ty zprávy, že jako nemůžete jen tak prostě jet, protože najednou, co když by teďka si to všiml a my bychom dostali vyhazov. Prejže, prostě to napumpuj a daj to, napsal. Dneska jsme kupovali s Vandou hranolky. Jo, to je pravda, no. Dobré, ale malý tip. Já se teďko bojím, jaký tip má na mysli. Malý tip? Jaký malý tip? Nevím, já třeba vůbec teďko nevím, co teďko psal, protože to nevidíte, no. Já ti pomůžu. Dobrý, můžeš to rovnou automaticky dávat až tam dozadu. Jo, červená, modrá. Já dělat burgery, protože nejsou vůbec hotový. Burgery tu nikdo nedělá. Sorry, já to můžu až sem dozadu, hustý. Ano, ne, celkem zbytečný, že tam bylo tolik prostoru tady, jako jo, chápeme se, kam to můžeme dát. Opět to nestíhají tak trochu v tom, vepředu. A za chvíli budeme muset pořídit supplies nový. Ne. Jo. Teďka já jsem koukal, že někdo dovezl bůlky, tak to je fakt paráda konečně. Skvělý. Mám rank up jako kuchař, no. Jsem sedmička. A já nemám supplies, jdu si pořídit supplies. Počkej, to musí mít work, no, go to work. No, nebo tam dojet autem. No, to je moc daleko. Supplies, tady a vezmeme si supplies, chápeme se, musíme teda si vzít věci, prostě chápeme se, prostě musíme to vzít, je to nedostatkové zboží. Nasolíme tam úplně všechno, aby se tam vešlo, trošku i hranolky chybějí. No, malinko. Malinko. Bohužel ty neberu, nemám kapacitu v autě, takže jedu, no. Beru jenom zatím tohle. Stopka, 250. Nikdo tady nestí. Kdy jsem dostal $250, já jdu teďko roznášet, protože to vůbec taky nikdo nedělá. Jaj, dneska to trošku tápe. Jo, no je to škoda. Prejže, Maki, kde jsi? Potřebujem něco. Už běžím. A on byl vzadu, on na mě koukal, teda sice já jsem nebyla vidět v tom autě, ale... Prejže rozhovor. Rozhovor. A zavři dveře. Brr. Cože? Co tam jako s tebou chce dělat? Tak rane, že ne, radikál, vždycky, když já mám nějakou narážku, tak to je v háji. Čiže už vím, koho vyhodím, kurde. Ajeje. No, počkej, mám se jít zbalit? Vážně jsem napsala co? Zbalit? A nebo jaký to, nemůžu já vás zbalit? Brrr. Takrát, když jsem se na to podíval, tak já úplně vidím, že mi bude psát. Aby se veden důlka nepovím, že vyhodím obě dvoch, kdyby jsem tě doopravdu OK. Cože? Pardon, počkej, já vlastně o tom nemám vědět, že? Já nevím, co by, aby se nenastral, veď chápeš. Jasný. Citlivá duše. Citlivá duše, to je. Tak víte, teďka se fakt jako cítím trošku jako jak na koberečku nebo něco takovým. takže co nás čeká dál? To bude zase něco dlouho píšou určitě. Vašku, ty tu nemáš bejt. A chceš pověšení, tak po svém rukou se stretnem. Za burgárnou. Dobrý šéfe. Potom budem zprostější. Hovno. Se divím. A to jsem už dost. Většinou je pravda, že radikál. Sorry, že to teďka řeknu, ale většinou vždycky odbočí, když já nevím, jako jsem tady navrhovala, že budeme tady mít, jak to říct, poměr na pracovišti, ne všude to povolujou. A on, že hned ne, že skončíme tuhle konverzaci, tak se možná inspiroval. A já, že šéf dostanu přidáno, já furt jako čekám na vyjádření. Jdu čekat dozadu. Tak víte, kde myslel vzadu úplně přesně, tady ve skladě, nebo ještě dál? Ježišmarja, čiže je mi to luto, mali jste rovnaký počet bodů, mrk mrk, čiže s Bohem musím vás oboch vyhodit, propustit. Bych řekla. Jasně. Ne, tady jsou ještě lidi. Já tady chci být sama. Nejsou hranolky, tak si je přivez, ne? Mám takový dojem, že Maki asi... prostě no. Už teď asi nepracuju, no.
Ježíš, a ještě něco píš, nějaký proslov mám. Mám lístky na Bahamy. Jdeme. Pěkně, no, za vyhazov. Tak kam jdem? Máš tě naboural. Okay. Já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. S Radikalem jsem odjela na Bahamy. A řekla bych, že asi odjedeme jenom k němu domů, teda pokud nějaký domov má. Pokud není bez bolec. Ale to se dozvíme příště v dalším videjku, pokud budete chtít zase nějakou takovouhle aférku. Myslím si, že něco vymyslíme. Mějte se krásně a čus. Čus.